Tenhle pozoruhodný díkon už od firmy Artisan jsem si určitě chtěl vzít do ruky. A nelituju toho, samozřejmě, protože to je docela ojednělý. Líbí se mi celý ten koncept. Má skvělou dlouhou rukojeť, to zase mě dostali. S dlouhou rukojetí a poměrně plochou, to můžu taky. Kidexový pouzdro. V krabičce, krabičce tam na dně ještě budou samolepky, nejsou, tady není nic. Artisan byl tentokrát skoupej. Ale hezká tvrdá krabička z křídového papíru. Artisanovská. Artisanovská. V všech směrech bílo. Taková hnědo, hnědo červená. Ale zpátky k noži, ten je důležitější. Jmenuje se Reg To znamená vrakoviště. Do, nevím, jestli tak úplně. Mám tu asociaci stejnou jako, jako firma Artisan, ale mně se líbí, že to je to takový dýkonuž. Na první pohled, Čepel je dýka i s tím žlápkem. Není to úplně souměrný point, to tady je vidět. Takže se to dá použít jako normální drop point, jako klasický nůž. Dokonce má zeslabený hřbet. Takže pokud opravdu třeba někdo má, nemůže se zbavit potřeby mít díku a přitom potřebuje praktický nůž, tak tohle je skvělá volba. Tohle vlastně řeší obojí. Plus dlouhá rukojeť, velmi pohodlná, jednoduchá, praktická. Ocel arpm 9 já myslím, že už teďka skoro nic jiného Artisan a Senkat nepoužívají. Mně se to líbí. Je to hodně zajímavý, neobvyklý. On se dělali inverzní tvar té drážky na, na, pouzdře. To je taková libůstka, to nemá žádný význam. Šňůra a závěs plastový. Otočnej. To bude, musí se to povolit, aby to bylo otočný že se to dá posunout tadyhle druhá díra, předpokládám. Já nemůžu tyhle věci zkoušet, protože vidíte, ty šroubky jsou černěný a i při sebe lepším zacházení bych to odrbal, takže ani nemám, ne, ne, většinou nemám zájem to zkoušet, protože do to, toho se zaberete a <laughs> najednou běží čas strašně rychle a najednou je půl hodina, třicet hodina pryč a já bohužel nestíhám i když by si to některé nože zasloužili, třeba abych tady uh, s nima trošku víc zablbnul, ale to opravdu uh, asi se nestane.